Zdar, Strajčan, za vás vítám u naší nové série ze Subnautiky a bude to v módu hardcore, tak jak jsme se vlastně domlouvali, nebo tak jak jste si odhlasovali. Takže ten hardcoreový mod je vlastně o tom, že umřem a končíme. Doufám, že to nějakou dobu vydržíme, protože tam to nehlásí kyslík, takže jsem velice zvědavý, jak moc si budu dávat pozor prostě na to, abych tam neumřel někde ve tmě. Snad se nám podaří přežít několik dílů, aby to nebylo úplně nejtrapnější trapnost mezi trapnýma. Takže rozjeli jsme si novou mapu, protože že to nejde přepnout se z toho, co už máme na hardcore, takže jsme to rozjeli znova, uvidíme, jak nám to půjde, já doufám, že docela fajn. Jinak, jak říkám, no, rozdíl hlavní mezi tím je, že tady jakoby všude je potřeba jídlo, pití a tady tyhle ty věci. Rozdíl tady u tohle je to, že nám nehlásí nám, jakoby, kolik máme kyslíku, nebo kolik nám zbývá kyslíku. Tak jdeme. A je to. Teď to je to. Tak jdeme. Šup, rychle. No, honem, už to čapni. Tak, už hraju, už hraju. Aha. Tak pojď. A je to. Tak, teď tady mám nějaký modulátor. Greetings, survivor. Great job not dying. Not die. To assist you in further survival in Pokusím emergency se, dámo. situations. Pokusím se tě Let me nesklamat. issue this personal data assistant. The interface visible now will organize your inventory, display currently available To construction známe. blueprints, and holds other valuable information. Tak. Tady tohle vím, že jde svářečkou spravit a pak to bude fungovat, jo? Že jo, to už jsme viděli, takže přetáhneme to sem, tady máme nějaký jídlo pití, ale vylezeme na vrch a... katastrofální poškození. Neznámy. Tak. Hele. Hnedka ze startu se budeme muset soustředit prostě na ten matroš a na nějaký jídlo, takže se jdeme po... Hele, dívej, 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 super, super. Co teď? Ne, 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 to je tady ta blbost. Au. No, tak to že díky, kámo. Kámo, máme 24 vzduchu, to si musíme kontrolovat. To si musíme kontrolovat, takže pojď ven. Rychle, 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 protože vám to nezahlásí. Ne, ne. Dělej, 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 dělej. Fuj. Tak. Kde byly ty rybičky, ze kterých šla dělat ta voda a jídlo? Musíme si nachytat nejdřív něco k jídlu a k pití. Než budeme nějak pokračovat dál. Hele, kojšrot 30, fakt se na to musím koukat. Tak bych potřeboval někoho z vás, nějakého hráče, aby mě upozorňoval na to, kolik mám a nemám kyslíku, ale semka nejdu, protože na to mám málo. Hele, pojď sem. Sakryš. A furt se to nějak tak divně zahryzává. Hele, tady je ta, se který potřebujeme pití, tady tato, že jo? Jsou tady dvě. Takže, pojď sem, holka. Hop, jeden. Jo, ono to ještě bude načítat. Tak, tady potřebuju něco na jídlo. Kolik máme kyslíku? Málo, navrh. Jsme v půlce, nebudu to riskovat. Pojď sem, tady tyhle ty boomeři jdou chytit líp než ti raketáci. Šup, pojď sem. Ještě pojď sem, kámo, chytím tě, mám tě. Hele, tady další tohleto. Tak, sůl, rychle, rychle. Hele, vajíčko. No, to nám je tady úplně jedno. Hele, šup, pojď na vrch. Paráda.
Caution, continued degradation of the Aurora's drive core may cause a quantum detonation. Calculating risk assessment. Death by Já, dej pokoj furt, budeš vyhrožovat smrťou. Tak máme. Hele, vzduch dobrý. Vzduch dobrý. Já tady z toho nic nepochytám, že? Protože to jsou ty malý jenom. Já tady vidím, tady vidím. Tady piťo rybu na pití. Šupa, co dělej. Tak. To bychom měli. Hele, tamhle ještě jedna, takže jdeme po ní. Jdeme po ní. Hop. Tak, super. Uděláme si ze všech vodu. A jdeme se najest a asi ohýlovat malinko. Šup. Kde máme tu našu loďku? Tam. Super. No. A mohli bychom si vytvořit, nebo zkusíme si vytvořit tu svářečku. Aby jsme si to tam opravili, aby tam nebyl takový ten čmout a tady tyhle ty věci. To se mi tam vůbec nelíbí. Pojď, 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 op, mám tě. Mám tě. Super. Fakt na ten kyslík si musím dát bacha, protože za prvý ho teďka máme málo a za druhý to ta fena fakt jako nehlásí teďka. Takže žádný podpůrný systém tady v hardcore módu. Takže kámo, nejdřív kde lékárničku, ať se může opět obnovit. Použít. Tak, super. Na tohle si musíme dávat bacha, no. Tak. Hele, materiály. Základní materiály asi nepotřebujeme, výživa. Vodu, dej mi vodič vodu. Tak, zase, uděláme to ze všeho. Tak. Paráda. Ještě pojď. Tak, myslím, že to už by mělo být všechno, jasně. Tak, máme hlad docela, takže si dáme ty pečené ryby. Šup. Krásná práce, máme dvě. Takže, odsaď pryč. Tabulátor. Tak, sněst. Sněst, paráda, vypit. Super, tak. Tohle otevř, tady máme ještě nějakou vodu a jídlo. Readings exhibit characteristics consistent with total degradation of the Aurora's dark matter drive core. A quantum detonation will occur with a probability of 85.5%. Advise observing a 1 km safety range. Jasně, dej mě pokoj ty. Tak hele, základní materiály, uděláme si nějaký titan. Aby jsme měli. Šup, šup, šup. Tak, to rozkouskujeme to, co jsme měli. Tak, další nemůžeme. A teď mě zajímá, kde já, tady nástroje, světlice to nepotřebuju, konstruktor zatím taky ne, řezák taky ne. Kde je svářečka? Tady. Hořčík. Hořčík. OK, základní materiály, dezinfekce, hořčík. Sůl třikrát, jo. OK, jdeme najít ještě někde nějakou sůl a uděláme si hořčík. Inventár zabezpečen. Předpokládám, za chvilku bude noc. Ale airsacky ty tady prostě nechávat nebudu. Ty se hoděj. A tady tebe tady taky nenechám, kámo. Pojď sem, pojď sem. Mám ho, fuj. Tohle není sůl. Máme ještě jednu sůl, potřebujeme. Honem, než bude tma. Akci to tam můžeme spravit. Vaši jak na svině, tady ta sůl nebude, uvidíte. A tak zase je to hardcore, že jo? Šup, paráda. Hele, tady tyhle ty ryby na to jídlo. Jo, počkej, ty to bude bocha, tak se jdem podívat. Makáš? Bum. Každý nám to nic neuděláme tady. A já si ne. No. A je po všem.
Tak a je po všem, teď už nic, teď už nás to nezajímá. Hele, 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 sůl, je to sůl? Je to sůl. Super, tak jdeme. Jdeme si vytvořit svářečku. A malinko si opravit ten náš domeček, kde to máme tady, tady. Pojď. Tam kyslík. Tak. Fabrikátor. Takhle, materiály. Už můžeme hořčík, super. Konečně ta sůl taky k něčemu bude a to si myslím, že je nový, že to se nepoužívalo ještě jako v té staré verzi, co hrajem, tak tam ještě horčík myslím, že nebyl. Tak, svářečka. Super. Tak, máme ho hnedka na dvoječce. Tak. Tak, sprav to, sprav to, sprav to. No pojď. Jo, jo. Každý tady přesně tak blbě hulit. Ne, ještě. Komunikační relé opravíme. Hezky. Dobře mi. Tak, to bychom měli. Takže tohle dáme do úložního prostoru. Počkej, nějaká nová zpráva tam je. Počkej, podívám se. Počkej, pojď sem. Ještě to upeču. Pečený pepr. Dej mi pečenýho pepra. Ještě jednoho. Vařím organizm jako se těsné takový těný a vnitřní orgány, čím dělá bezpečné. Tak jo. Tak, co tady je za relé? Tak to máme docela čas. Lékárnička, bereme další. Tak hele, co v té noci? Počkej, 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 počkej. Pojď zpátky a já se potřebuji podívat. Tady někde by měla být ta výbava, ne? Zařízení. Kyslíková lahev, titan a sklo. OK, takže pojdeme na to. Hele, sklo určitě budeme mít. A uděláme si hnedka ze startu kyslíkovou flašku. Protože to bude náš největší nepřítel. 4 potřebu, že? Jo. Takhle. Takhle. Co tady to? Potrubí. Nepotřebujeme potrubí. Takže pojď. A můžu dělat ještě jednu. Počkej, nebude to zbytečný. Zkusíme to ještě. Počkej, počkej, počkej. Tady takhle v tabulátoru by to mělo být vidět, ne? No, tak kyslíkovou flašku můžu mít asi jenom jednu, že? Jo, tady nakreslená mám jedna. Tak to nebudu dělat druhou, to je zbytečný. Tak, teď můžeme zůstat díl pod vodou. Počkat, já si ještě najím. Sněs to, sněs je oba. Tak, super. Tak, vyhážem si tady tyhle ty věci, které u sebe nechci. Tak. A teďka pojď sem a potřeboval bych ten nůž nějaký, nebo něco, ne? Vyživané, výbava, nástroje, nůž, titan, silikonová guma. A jak se dělá ta silikonová guma? Semena chaluch, no. Tak to potěž koště. Oceloplastový ingot. Tak jo. Hele, jdeme na vrch. To je panoráma tu, hergot. Tak co, tady něco uvidíme, asi něco málo, jo. Ale ne je to, co potřebujeme. Pojď sem. Rybička. Pojď sem, kámo. Rybička. Ne, tak potom jdeme pryč, tam jsou ti dacani. Nazbíráme si ještě nějaký titan tady asi. Bože, mám to v ruce, je to vidět v tom stínu? Tak jsem viděl svůj stín. Jo, je vidět, že ho mám v ruce, dívej, dívej. OK, tak to je fajn docela. Sakryš, to muselo přijít zrovna na noc. My budeme potřebovat nějaký ten... A tady ještě ne, ten zdroj energie, tady ještě máme nějaký, ale...
Pojď sem, kámo. Hele, 24 vzduchu, to je špatný, prostě jak ona to nehlásí, ta ženská. Tak to je špatný. No musíme počkat nějakým způsobem na ráno. Což asi vypadá, že bude za chvilku. Jo, už to bude. Už to bude, parádička. No. A budeme muset zaplavat někam. Budeme muset zaplavat někam prostě, aby jsme tam našli ty chaluhy, no. Co je tady, toto rozbiju normálně takhle? Asi jo. Ale olovo. Měděná ruda, to taky budeme sbírat. No prostě už budeme sbírat všecko, no. Titán. Potřebujeme seme na chaluch. Aby jsme si mohli udělat ten... plast, nebo co to je, ne? Šup. Pojď. Myslím, že potřebujeme dvě, že? A já si myslím, že pak budu potřebovat ještě tu síťovinu. Ale. Kámo, dívejte, už je tady prostě. Už je tady. Nikdo ho nezval. A on už je tady. Hele, a vidíte tady někde ty semínka těch chaluch? Tamhle, no, ale... Vaši, to je tak blbej materiál toto. Tamhle je totiž další, dívejte. Už tam taky ne. Tady jsou nějaký semínka. A tam bude u nich taky ten, ne? Zatím nevidím. Jo, je tam, dívejte, dole. Tady je, dívejte. Pojď. Jsme na chaluch 5 a jdeme pryč. Jdeme pryč, jdeme pryč. Fuj. Nemám to rád, tady tyhle ty... No, fuj. Když vás hnedka takhle ze startu pošlou pro něco, co hlídá nějaký příšerství, tak to není úplně dobrý. Ale budeme plavat asi po vodě chvilku. Hele, dívej. Říkám, on ne, on vyskočil někam do pryč. Ale tady jsou ti leti dva. Aspoň tady toho jednoho bych mohl čapit, pojď sem. Vši. Pojď sem, no není to nic jednoduchýho chytit rybu do ruky. Tak hop, máme. Máme. Hlavně z toho musíme promptně dělat ty věci. Musíme z toho promptně vytvářet tu vodu a jídlo, protože oni potom jako umírají, dokud nemáme to akvárko. A já přemýšlím, nebo myslím si, že to akvárko dělat tady do tohohle našeho příbytku, který máme jen tak jako z hecu tady, tak není úplně ideální. Co to je? Olovo? Hele, tady je ale docela dost věcí. Počkej, nadechneme se. Tady v té rouře vevnitř. Pak doplná, jsme doplná, super. Tak. Měď, to se bude hoši hodit všecko na baterky a tady na ty nesmysly. Tak, tududududu. Super, měděná ruda. Tak, máme další. Tak, pojď. Hop, olovíčko. A radši pryč. Necháme to tady dospawnovat, radši pryč. Ať tady nepojdeme někde. Tak, šup. Hoši, ten hardcore, to bude ještě dobrý se mnou, jako. Mám takový špatný pocit, že se dlouho nevydrží. A tady je taky nějaká díra, tam se pak půjde mrknout. Pojď sem do tady tohle. Šup. Tak, krásná práce. Tak, uděláme si, ne, to je komunikační relé. Uděláme si nějaký jídlo. Tak, pojď. Pojď z toho jídla. Ne, tady je boomera, potřebujeme pečenýho. Super. A vodu, uděláme filtrovanou vodu v obyč. No. Tak pojď. Ale to bychom měli. Tak. Teďka materiály. Silikonová guma. Tak. Nástroje. Nůž. Super. Super. Tak ten se hodí. Takže nožík máme. No. A teďka bychom potřebovali ten oblek, ne? Radiační nebo co? Antiradiační oblek, síťovina, olovo mám, to je super. Antiradiační oblek a síťovinu, takže pojď ještě síťovinu uděláme někde. Z čeho se dělá síťovina?
Z čeho se dělá síťovina? Kde to najdu tady? Pokročilý materiály, benzen, syntetická elektronika. Ne, počítačový čip, elektrikářská sada, tak ne. Hele, titán, titanový ingot, silikonová guma. Hořčík, tvrzený sklo. Už je, kde to najdu jako? Vodotěsná skřínka mě moc nezajímá. Zařízení nástroje. Kam se posunu tak blbě? Pojď sem. Hoši, vidíte jste tady někde tu síťovinu? Mazivo, dezinfekce sklo, silikonová guma, hořčík, tvrzený sklo, oceloplast. Pokročilý materiály, benzen, syntetická vlákna. Ale kde jako seženu tu síťovinu? Víte, tady nikde není, ne? Síťovina. Na to byly potřeba ty kusy tý, ne? Ty kusy tý chaluhy, myslím. No nic, najíme se, napijem se. Pojď, to byl starý ten nějaký tam psalo. Tak hele, vodu máme. Vyhážem si tady důležité věci. Tohle to zrovna úplně není důležitý, ale třeba ta měděná ruda i to olovo se docela hodí. Jo, tohle už musíme nechat v sobě. Sakryš, nevadí. Ale tak pojď, ještě zkusíme to. Ještě zkusíme k té chaluze. Já poberu nějaký ty kousky té chaluhy, ale počkej, ještě si uděláme tu silikonovou gumu jednu. Protože to docela sníží jakoby náročnost. Takhle. Tak, silikonová guma. Semena chaluch. Šup. To vám potřeba ještě na ty mazivo, na ty oleje a tady tyhle ty věci. Tak kde to bylo? Tam jsou chaluhy. Takže vezmeme si pěkně nožíček do ruky. Jo, pořádně si ho prohlídni, kámo. Takový Steinlet. Ani ne, ale nevím, co by to bylo za typ, jako. Hele, tamhle je tady tenhle ten luchrupán, takže tam nejdeme úplně. Tady jsou dva tady ti letí fešáci, to mám radost. Tak šup, kousek dál, hele, tady vybereme tohle. Titan. Tak a my potřebujeme jenom tu chaluhu, ne, si myslím. Jenom jakože kousek té chaluhy, nepotřebujeme nic zvláštního z toho. Si myslím teda aspoň. Síťovina odemčeno, OK, vodicí šňůra, takže až teď tam je. No dobře. Takže to je dobrý vědět, jako. Tak šup. Hele, uděláme si ten antiradiační omleček. Ať jsme trošku vybavení, tady už by měl být klírek, ne? Jo, jo, tady už jsme na té naší... Na tom našem plážovým tady pokusním hřišťu. Vsaďte se, tam budu muset ještě jednou. Tak šup. Jedem. Zaber, kámo, zaber. Hop. Tak. Sem. A teď je tady síťovina. No, udělám jenom jednu, ne? A v sadci budou potřeba dvě. Tak, pojď sem. Síťovina dvě, no jasně, no. Tak jo. Sakra. No, tak jdeme ještě, no. Nedá se nic dělat. Šup. A to si jako myslím, že jsem měl mít místo jako v tom. V inventáři. Že to se tam jako ještě mělo vlíst, podle mě. A tak co už. Budeme mít radiační oblek a... Ten nám poslouží dobře, na nějakou chvilku. Ši tam těch se tam proháňají, ne? Furt. Šup, nic, vystřelte. Co tady tohleto? To tady je další, jako. No ši, to je trapný, prostě, jak mi nutě jít. Že jo, i v tom hardcore prostě je tam těch zvířat jako daleko víc, jako tam jsme měli jednoho a byli jsme z něho vybátí a teďka tady je pět prostě a má to jako být na klid, jo. Kam jdeš?
On tam žere nějaký ty ryby. Ale tady je nějaká chaluha. Tak uznásilním hnedka tady tuhle tu. Pojď. Oj, viděl jsem ho, viděl jsem ho, viděl jsem ho. Kámo, 18 kyslíků, 18 kyslík jenom. Dej pokoj, plav do řiti. Šup, nezajímáš nás. Nevím, on fakt na mě sleduje jako. To je hnus. To je hnus, hrojedná, zatracená škarda. Tak, šup. Tada. Tohle to je dobrý, tohle se mi líbí. To si tady necháme. Tak, teďka kde máme ten domeček? Hosky. Přímo pod náma, nebo nad náma byl, tak. Hele, pojď, uděláme si pěkně síťovinku. Krásná práce. Tak. Kde to máme? Tadyk, tadyk. Super. Tak, sebráno antiradiační oblek. Tak co, dalo mě to automaticky na sebe? Asi dalo, že? Tak. No, super. Schnilý kousek chaluhy. A z toho teda nejde už teďka udělat to, nebo co? To víš, že jde. Tak uděláme ještě jednu. A ještě na jednu bych tam měl mít, jasně. Tak, ať to tam nezavazí. Super. Tak jo, dívejte, já si myslím, že první díl je za náma. Docela jsme to tady vyndali, nebo docela jsme to tady přežili úplně na klideček. Takže snad se uvidíme v dalších dílech, nebo minimálně ještě v jednom, jo? A uvidíme, jak se nám podaří. Takže mějte se, zatím zarec.